Uprawa maku w Czechach ma długą tradycję. Rolnicy nie uprawiają maku lekarskiego, lecz spożywczy. Ten kraj to jego największy producent w Europie, ale są problemy. Extrémně trpí tím náletem toho krytonosce makového, který ho vlastně dokáže kompletně zdecimovat. Szkodniki i nieprzewidywalna pogoda coraz częściej zagrażają zbiorom. Je to významná plodina a vždycky tak nějak doufám, že se nám povede. Jo, jsou tam rizika, ale Czy czescy rolnicy nadal mogą stawiać na mak? Ósma rano. Rolnik Franciszek Pospisil jedzie na pola maku spożywczego. Pod koniec czerwca są w pełnym rozkwicie, jednak Franciszek się martwi. Z każdym dniem nadzieja na dobre zbiory zanika. Rośliny nie są wystarczająco rozwinięte. Klima ten mák ovlivňuje významně, protože mák je rostlina, která má po zasetí ráda vodu, musí se dělat na relativně dobrých pozemkách a potom je to schopná vrátit v toho výnosu. Pokud tu vodu nemá, tak ta kytka trpí a ten výnos je tam, nechci říkat, že špatný, ale nerentabilní. Dwie trzecie jego pól uprawnych były w tym roku zbyt suche na wysiew. Mak na pozostałych 9 hektarach też jest zagrożony. Ze względu na utrzymującą się suszę pojawia się plaga szkodników. Extrémně trpí tím náletem toho krytonosce makového, který ho vlastně dokáže kompletně zdecimovat. A v tomto případě třeba tady na tom pozemku sem jezdím v 2 dny, když tady zjistím první nálet toho brouka, tak aby jsem si naplánoval nějakou chemickou ochranu. Popřípadně se modlíme, aby začalo pršet, aby ten mák k tomu urost. Jutro Franciszek znów je opryska. Wcześniej mógł zaprawić ziarno, czyli pokryć je chemikaliami. W 2023 roku Unia Europejska wprowadziła zakaz, bo szkodzi to owadom, takim jak pszczoły. To znamená, že vlastně ty brouci tam můžou škodit a potom nám tam vlastně kladou ty larvičky, z kterých se pak vlastně na budoucí rok vylíhne další generace toho krytonosce, který nám zase v příštím roce zase bude škodit. To znamená, ano, ten brouk je jako škodlivý, dřív se mořilo, takže tam ten tlak toho brouka tak nějaký byl, ale nebyl tak enormní, jako tady můžeme vidět, když vytrhneme každou druhou rostlinu, že má na kořenech 2, 3, 4 larvičky krytonosce. Szkodniki się rozprzestrzeniają, dlatego Franciszek musi rozważyć dalsze ograniczenie produkcji. To trudny krok, bo sprzedaż maku na światowym rynku od 20 lat zapewnia byt jego rodzinie. Dotąd ryzyko dało się skalkulować. A co se týče stability výnosů, stability cen, tak ty v čase i v roce značně kolísají, takže samozřejmě u máku musíte mít pevný nervy, udržet, když je ta cena nízko a umět dobře prodat, když je ta cena vysoko. Średnia cena kilograma maku to około 60 koron, czyli około 2 zł 10 groszy. Franciszek ma nadzieję, że tego lata zbierze 10 ton. Pola maku zajmują rozległe obszary Czech. Mimo problemów, mały kraj nadal jest liderem w produkcji maku. Obecnie uprawy maku spożywczego o niskiej zawartości morfiny zajmują powierzchnię ponad 36 000 hektarów. W Unanowie na południu Czech, 140 km od Franciszka, znajdują się pola rolnika Jiżego Marka. Także tutaj właśnie zakwitł mak, ale wszystko wygląda inaczej.
W przeciwieństwie do Franciszka, Jiří nie praktykuje konwencjonalnego rolnictwa. Stawia na naturalne metody uprawy. Także w tym regionie temperatury rosną od dłuższego czasu. Já se snažím proti tomuto bojovat tak, že jsem se vlastně přeorientoval na regenerativní zemědělství. Tam je vidět, že nám to zachovává větší množství vláhy v půdě. Mezi plodiny nám dělají půdu pestřejší, živější, takže to je jeden ze způsobů, jak se dá bojovat proti klimatické změně. Także Jiří walczy ze szkodnikami, takimi jak chowacz. Dlatego uprawia mak na tym samym polu tylko co 6 lat. Ma to zahamować wystąpienie insektów i grzybów. Jest przeciwny zaprawianiu ziaren. A pokud pěstujeme široké spektrum plodin a pěstujeme intenzivně meziplodiny, zůstane zachovaná vlastně rovnováha v půdě a pak nám až tak úplně nevadí vlastně pár škůdců, protože nám neudělají tak velké škody. Takže já s tím nemám zásadní problém a spíš jsem příznivcem tohoto zákazu. Již někteří zemědělci asi po mně budou házet šutry, ale já to tak mám nastavené. A vidím to i na svých polích, že to může fungovat i takto. Jiří sieje mak na maksymalnie 10% powierzchni swoich pól. W tym roku liczy na dochodowe 30-tonowe zbiory. Někdy se to povede, pokud se sejdou všechny okolnosti, co se týká počasí, kvalitní půdy, tak nám mak dělá třeba i 20% obratu, takže je to významná plodina a vždycky tak nějak doufáme, že se nám povede. Rok temu się udało, zostało nawet trochę maku. Wraz z żoną Marcelą Jiří chce się uniezależnić od wahań cen na światowym rynku. Dlatego sami przetwarzają mak. Lis funguje tak, že tady nasypeme semínka do násypky maku, konkrétně teďka. Tady v tomto zařízení je šnekovnice, která ty semínka zmáčkne a z toho olej vyteče tady dolů do nádoby a tady v tomhle konci vypadávají výlisky z maku. A tady tímhle zařízením, tou matkou, se šteluje intenzita toho lisování. W ten sposób z kilograma maku pozyskują 250 ml oleju. Jo, což by mohlo být, jo. Možná ještě trošinku, ale... Ještě je to moc. Podczas tłoczenia oleju na zimno potrzeba wyczucia i doświadczenia. Čím více dotáhneme a je tam tím větší tlak, tak je i Tak vyšší tím se teplota. zvyšuje Takže teplota. proto to musíme vždycky poladit, aby to Teďka bylo nám olej nám vlastně... ukazuje, teďka tady vidíme teplotu, kterou má ten olej, tak nám teče z lisu. No. Ale snažíme se nepřesáhnout těch 40 stupňů, protože potom už ta kvalita oleje není v raw kvalitě a už tam není takové množství minerálů a vitaminů. A to je podstatou toho našeho způsobu a té naší technologie. Obecnie Marcela i Jiří sami przetwarzają nawet 10 ton maku. Część produktów sprzedają u siebie, część na targu lub w wiejskich sklepach. Moji předkové vlastně dělali takovou tu klasickou zemědělskou výrobu, to znamená, že vypěstovali nějakou plodinu a prodali do výkupu. Ale mě to tak nějak postupně přestalo dávat smysl, takže jsme se dali tady na tu cestu zpracovávání produktů našich vypěstovaných, nebo plodin. Mák jsme se rozhodli pěstovat i z toho důvodu, že obsahuje spoustu pozitivních pro tělo velmi prospěšných látek. Právě je nazýváno superpotravinou. A to z toho důvodu, že mák obsahuje velké množství vápníků, draslíku, hořčiku, železa, zinku, spoustu dalších minerálů. Mak z zeszłego roku jest przetworzony. Ze względu na suszę obawiają się nadchodzących żniw. Podobnie jak Franciszek Pospieszil,
Mieszka z rodziną na terenie jezuickiego gospodarstwa, chronionego ustawą o zabytkach. Każdą koronę przeznacza na renowację. Poza makiem Franciszek uprawia zboże na paszę dla swojego bydła. Ale hodowla bydła idzie słabo. Ještě asi před 4 rokem jsme jich měli necelých 30, ale z hlediska problémů s dostatkem krmiva jsme vlastně byli nuceni ten stav ponížit. Proto si teď děláme trošku větší zásobu, aby jsme měli krmení třeba aspoň, kdyby byl výpadek jako loni na rok dopředu. Takže kromě máku a skotu pěstujeme pšenici, pěstujeme ječmen, ozimy i jarní formu, pěstujeme řepku, pěstujeme soju. Rodzina Pospiszilów zajmuje się rolnictwem od 4 pokoleń. Imię też jest dziedziczne. Podczas wakacji Franciszek Junior chętnie pomaga. Ještě blíž sem. Ještě sem, Fando. Dolů. Ne, ještě kousek tam. Dolů. Tak mně se to líbí tak jako celkově, to zemědělství a ta technika taky a prostě jako mám to rád už, že vlastně jak v tom vyrůstám už od malička, tak se mi to jako líbí celkově celý. Franciszek senior spędził dzieciństwo na gospodarstwie, aż do wypędzenia rodziny. A nám ten statek vlastně zebrali při komunistickém puči v roce 1948 a my jsme se museli do 24 hodin vystěhovat. Pro dnešní generaci je to něco neuvěřitelného. Dovedete si představit, když tady byly koně, prasata, všecko. Nakonec si naši mohli říct akorát jedno malé salátko. W roku 94 odzyskali gospodarstwo w opłakanym stanie. Od tego czasu rodzina Pospiszilów remontuje stare mury. Toky váznou a samozřejmě ta situace v zemědělství není úplně taková, aby jsme to tady dali za 5 let, za 10 let dopředu. Moje manželka je z toho osobně nešťastná, protože vlastně my tady rok co rok něco se snažíme opravit, rok co rok se tady snažíme něco předělat a vlastně de facto jsme tady 15 let a 15 let tady jako bydlíme a žijeme ve staveništi, nebo na staveništi jako takovým. Stodoła pilnie potrzebuje nowego dachu. Po kiepskich żniwach brakuje pieniędzy i ciągle nie ma deszczu. Jo, je to dobrý? Marcela i Jiří Markowie zawożą olej makowy do sklepów w sąsiedniej wsi. Po drodze robią jeszcze objazd swoich pól. Jako tomu se musíš věnovat, že jo, jak chceš fotit. Małżeństwo uprawia rolnictwo regeneratywne. Naturalne metody uprawy powinny poprawić jakość gleby. To já se podívám zase. Krásně to schází, že jo? Tady vidět krásně kořínek od ty rostliny, víš? Podle vůně poznáme, jestli nám v tom rostou nějaké houbičky a v jakém je stavu. Dívám se, jestli jsou tam žižaly, jestli jsou tam kořínky a jestli jsou tam pozůstatky hub na rostlinných zbytcích. Tady je třeba díra od žížaly, tady jsou právě ty rostlinné zbytky. Když takhle krásně rozloupnu, tak se hezky drolí. Je tam spousta kořínků. Takhle. A to znamená, že je tam život v té půdě. No, tak je to dost hluboko zasypí. Taková malá rostlinka už na to. Jiří i Marcela Markowie uprawiają 450 hektarów ziemi. Hodują na niej 20 różnych gatunków roślin. Poza makiem słoneczniki, jęczmień, rzepak i proso. Stawiają na naturalną rzezność gleby. Tak semínko jetele, který jsme tady sklidili, se používá do směsi meziplodin, které se opět vysévají na pole za účelem zlepšení struktury půdy. Ten jetel nám napoutá, ten, co jsme tady měli zasetý, tak nám napoutá vzdušný dusík a uloží nám ten dusík do půdy, který je použitelný pro následnou plodinu, takže to proso, který jsme tady teďka zaseli nově, tak
využije ten dusík, který ten jetel nám uložil ze vzdušného dusíku do půdy a nemusíme sem používat žádné minerální a umělá hnojiva. Wiedza o nowych metodach uprawy jest dla nich ważna. Jutro odbędzie się spotkanie czeskich hodowców maku. Franciszek Pospisil też się na nie wybiera. Od 20 lat praktykuje rolnictwo konwencjonalne. Czeskie Stowarzyszenie Hodowców Niebieskiego Maku regularnie organizuje zjazdy swoich członków. Dziś w Krucemburku, do którego Franciszek dojedzie w godzinę. S tímhle důvodem tam jedeme, tak aby jsme se dozvěděli nový poznatky právě při zakládání porostu máku, protože klasicky pěstování máku, kdy se oralo a připravovalo, tak evidentně v těchto klimatických podmínkách fungovat už asi nebudou. Jedeme se naučit nový postupy, získat nové zkušenosti tak, aby jsme dokázali ten mák pěstovat i v současných suchých podmínkách. Niemal każdy z prawie 800 czeskich hodowców maku jest zarejestrowany w stowarzyszeniu. Na zjazdach eksperci omawiają nowe środki ochrony roślin. Odkąd Unia Europejska zakazała zaprawiania, rolnicy szukają nowych metod zwalczania szkodników. Tak já k té myšlence používat síru a měď v rámci fungistatických efektů, možná i v rámci kombinace s klasickými fungicidy na rozšíření spektra toho účinku. Že se používá jako fungicid, my to docela používáme, ale máme poslední dobu jako problém jako sehnat. My jsme dřív byli zvyklí dělat cuprany a podobně. A jestli máte informace, že vlastně se to už jako do budoucna úplně jako zakáže, takovéhle přípravky používat. Jako na bázi mědi, že to legislativně, no. Mikrofonu. Tak já jsem jenom chtěl říct, že samozřejmě pokud používáte hnojiva a tam mají svoji etiketu, tak to hnojivo prošlo registrací a tudíž prostě ho můžete používat, i když má fungicidní účinek nebo vedlejší fungicidní účinek. Fungicydy zabijają grzyby i ich zarodniki. Są używane jako środki ochrony roślin. Hodowcy maku muszą eksperymentować, by zbiory były dochodowe. Dla wielu chemia to jedyne rozwiązanie. Takže tady jsou, dobře, takže ještě jednou, takže na těch rostlinách je vidět, jak moření funguje ochraně kořenů proti krytonosi kořenovému. Ta rostlina jedna je napadena až téměř nahoře pod stonkem, to znamená ty larvy nebo samice se vykladly v pozdější. Niewielu, jak Jiří, ma na ten temat inne zdanie. Przepisy unijne chroniące insekty uważa za rozsądne. No, vede k tomu, že insekticidní mořidlo ze své podstaty, že otráví vlastně živý organismus. Evropská unie zakázala insekticidní mořidla. Já jsem teda jeden z mála zemědělců, kteří nejsou proti, protože si myslím, že půda má být přirozeně zdravá a má mít přirozený svý mechanismy pro to, aby se dokázala vlastně ta rostlina ubránit proti těmto škůdcům. Gra toczy się o wysoką stawkę. Rocznie Czechy eksportują ponad 80% swoich zbiorów maku. Największymi nabywcami są Rosja, Polska i Austria. To ważna gałąź gospodarki dla rolników. Jednak wpływy spadają, a wydatki rosną. Franciszek Pospisil niezbyt przejmuje się unijnym zakazem. Tak, ale i to mořený osivo tady na provozních pokusech vykazovala jednoznačně nižší výskyt toho krytonosce a ten krytonosec se nepohyboval v celém tom profilu toho kořenu, ale jenom u té vrchní kořenové vrstvy. To znamená, že je vidět, že to mořidlo, pokud tam bylo aplikované, tak po tu dobu toho vzcházení toho máku, tak tu rostlinu dokázalo uchránit. Pięć tygodni później, czas zbiorów. W końcu spadł deszcz. Ale całymi dniami lało jak z cebra, za dużo i aż do żniw. Chowacz nie spowodował tylu szkód, ilu się obawiano, ale deszcz rozmiękczył glebę.
Główki maku są jeszcze małe i mogą spleśnieć. Tegoroczne żniwa Franciszka Pospiszila nie zapowiadają się dobrze. Protože se může stát, že vlastně vlivem houbových chorob ty kořeny jsou na takovým způsobem poškozený, že vlastně i sebemenší teďko srážky, sebemenší vítr vlastně způsobí to, že se ten mák vlastně automaticky začne buď lámat tady u té hlavy toho kořene nebo v půlce, což jako to stéblo je ještě, nebo ten klacek, lidově řečeno, tak je docela zdravý, docela tvrdý a dole na té bázi tady můžete vidět, že už se to má tendenci takhle vykinklávat. To znamená, že tady opravdu teďko nemůžeme už úplně čekat na ideální zralost, ale jakmile to počasí dovolí, tak do toho porostu musíme prostě jednoznačně vjet. Rolnik liczy na słońce, które osuszy glebę. Wtedy musi szybko zacząć żniwa. Tak by vlastně hrozilo zlomení, to znamená, že ta makovice spadne na zem, jako to třeba můžete vidět tady. A tím pádem vlastně tohleto už vlastně je pro kombajn nesklizitelná makovice, tím pádem ta ztráta je tady 100%. Což už se nám jeden rok stalo, kdy nám vlastně bylo podobné počasí, jako je teďkon. Vlastně hrozně dlouho pršelo, půda byla hrozně nasáklá, až bahnitá, jako je to v současné době dneska tady. Potom sice přišlo pěkný počasí, ale foukal intenzivní vítr a ten mák nám kompletně polámal, takže jsme tam měli ztráty 50–80%. Na razie prognozy pogody są dobre. W najbliższym czasie ma nie padać. Obiad u trzypokoleniowej rodziny Pospiszilów. Dominuje jeden temat. A kdy si myslíš, že budeme sekat? No, podle počasí, myslím si, jako když bude 3–4 dny pěkně, takže bychom se příští týden, teda koncem tohoto týdne, mohli na to vrhnout. Jako zaklopit. Wszyscy obawiają się niepowodzenia żniw. Já když jsem odjížděl v sobotu, tak jsem vylejval dešťák a dneska vlastně tam bylo 22 mm. To je prostě 3 dny, 4 dny minimálně, aby to šlo jezdit, jo. Takže to je středa. A bylo to dneska hodně mokrý. Strašně, no, takovýhle kopačky. Tam se potom ani nedá jezdit jako. Jeszcze około 20 lat temu Franciszek senior sam był rolnikiem. No, tak to počasí bylo víc předvídatelný, ty srážky, řekl bych tak, že ten termín je asi špatný, chodili tam pravidelně tam, kde měli být, to znamená, že když se zaselo, zapršelo. W przyszłości warunki upraw mogą być jeszcze trudniejsze. A věříme v tomu, že syn to tady po nás potom zase jednou s tom přeberou, tak aby tady ta se budu opakovat generace pokračovala dál. Byť vím, že to není jako jednoduchý, ale snažíme se té budoucí generaci to významným způsobem usnadnit tím, že tady děláme nějaké stavební úpravy ve smyslu to, že když už se to jednou udělá, aby to už sloužilo prostě i těm generacím dopředu, tak, aby to mělo i trochu hlavu a patu do budoucna. Marcela i Jiří odnaleźli swoją drogę. Sami przetwarzają mak, niezależnie od eksportu i cen. Marcela Marek co tydzień piecze makowce, głównie dla lokalnych cukierni. Si myslím, že je hodně v Čechách zakořeněný, protože mák se tady pěstoval od jak živa a i když to nebývali úplně zemědělci, tak třeba každý mýval doma nějakou políčko s mákem. A makový buchty, klasický, česká kuchařka má i spoustu receptů. Hlavní chod k obědu, velmi mi známé jsou šišky s mákem, nudle s mákem, knedlíky posypané mákem, ovocné knedlíky. Takže hodně se kombinuje mák s povidlím.
Marcela długo dopracowywała idealne ciasto. Tenhle recept nepochází ani od babičky, ani od maminky. Našla jsem ho v makové kuchařce slovenské. Upravili jsme si teda složení podle své chuti a je bezlepkový, patří do něj pouze žloutky, máslo, moučkový cukr, mák a sníh z těch bílků. Franciszek Pospisil w końcu rozpoczyna żniwa. Ciężko wyregulować kombajn do zbioru najmniejszych makówek. Kde si vlastně nastavíme zhruba mezeru poloviční, jako máme nahoře, ale pořád relativně velikou, tak zase, aby jsme ten mák dokázali všechen sklidit a docházelo k minimálním ztrátám. Samozřejmě, kdyby ten porost byl optimální, tak ten mák naštolujeme trošku jinak. Cože? No já musím trošku nepatrně přizvednout, že jo? Tam máš ložisko. Za 3 dni rolnik chce zacząć żniwa. Máš to namazaný? Jo. Mám z toho dobrý pocit, protože se těšíme, že to konečně vyrazíme, ale po těch srážkách, co spadly, potřebujeme ty sluníčka minimálně 2 dny, spíš 3. Takže si myslíme, že třeba po pozejtří bychom to mohli zkusit, no. Pogoda jednak wciąż jest zmienna. Nie wiadomo, czy Franciszek będzie mógł wyjechać na pole. Tymczasem Jiří Marek sprawdza swoje pola. Na początku sierpnia warunki są optymalne. Tu niewiele padało. Krásný mak. Kvalita maku je letos dobrá. Je krásně vybarvený modrý a i makovičky jsou krásně naplněný, akorát je trochu řidčí, ale to nevadí. To je prostě příroda. Letos je takový průměrný rok. Takže nejsou nějaký extrémně velký výkyvy, který by nám zrovna ten mak nějakým způsobem ovlivnili. Zrovna v naší oblasti. Nám se naštěstí vyhýbají nějaké extrémní bouřky s kroupama, takže v tomhle máme štěstí, ale jiné oblasti v republice nemají takové štěstí. Podczas żniw mak nie może być wilgotny, bo będą problemy ze składowaniem. Jiří używa do tego specjalnego miernika. Teď to nasypu do měrky. Tak a tady na tom displeji to ukáže teďka vlhkost, jaká tam. Chvilku překvapení, 6,2, to je super. Maximálně 8 je. Takže to můžeme vyzkoušet s kombajnem teďka. A pokud se to nedostane přes 8% vlhkostí, tak můžeme sklízet. Jiří może skosić całe pole. Długo pracował na tę chwilę. Ten pocit je krásný, pokud je dobrá úroda, tak je to takový naplňující pocit z práce, ale pokud se to nepovede, tak jsem z toho nervózní, protože je tam riziko, že si nevyděláme na náklady. Ale letos to vypadá tak průměrně, takže nebude to nějaký velký biznis, ale na náklady budeme mít, něco nám ještě zbýde. Ostatecznie Franciszek Pospisil zebrał 5 zamiast spodziewanych 10 ton maku. W przyszłości zmniejszy powierzchnię swoich upraw. Ryzyko jest zbyt duże.